že usneš ve stoje. Až bych se zdřímnul nad otevřenou kolegyní, tak to by byl legendární výkon. Jdu tam. Ne, já tam. Chůze, nejlepší lék na spánkový deficit. Pokud ovšem člověk není náměsíčný. Prosím tě, teď máš místo očí škvírky. Ty jsi taky celou noc nespal. Mama je Hanička nemocná, ještě furt brečí. Ne, není nemocná, není. Ona má jenom velkou radost ze života, víš? Kdo to byl? Kužina od vedle. Prý s manželem celou noc nezamouřili ani oko. Jo? A co jsi na to řekl? No vlastně nic, skoro mě nepustila ke slovu. Prý si máme to naše užvané dítě minimálně přemístit do jiného pokoje, protože ta naše ložnice sousedí si. Minimálně? Jo. A druhá varianta je jako jaká? Kojenecký ústav? To je výborný, že to říká zrovna ona, která o půlnoci zpívá ty své blbý šlágry ve sprši. No tak příjemná zrovna není, ale je fakt, že nějak to řešit musíme. Já nevím, Davide, jestli bych neměla jít za Bělou. Co když Hanice něco je? Klidně za ní zajdi, ale já si myslím, že je zdravá jako rybka. Jenom nám chce ukázat, kdo je tady pánem, viď? Co? Vyspinka. Co budem dělat? No nic, no, ty si půjdeš lehnout a já vezmu tu klepařům. A něco vymyslím, nech to na mě. Tondo, převlíkáš, pojedem, jo? Jestli do té doby nepadneš únavou. Nebo si asi dám palnej pink. A to je jako co? No řízený mikrospánek. Hele, zavřu oči a jakmile začnu usínat, tak se mozek začne občerstovat, víš? Jo. A ten hrnek? Ten hrnek, ten, jak budu přecházet do fáze téta, tak mě upadne a ta rána tam mě probudí. Víš co, tak si radši schrupni v primářském křesle. Proč rozbíjet hrnek, když máš babetu, ne? V Novohradských horách je...